Příkladem využití počítačové strukturální analýzy na fakultě chemické VUT pro zkoumání materiálů je výzkum doktora Jana Žítka. Ten se zabývá simulací makromolekulárních řetězců a jejich chováním za různých podmínek. Simulace umožňuje určit vlastnosti daného materiálu, jako například viskozitu a tuhost, ještě předtím, než jsou vyrobeny laboratorní vzorky. Pro molekulární modelování zde používáme program Material Studio a data dále zpracováváme například v programu MATLAB. Simulace může probíhat na úrovni detailních modelů molekul, včetně všech atomů, anebo můžou být části molekul simulovány pomocí domén, které nahradí skupiny atomů. Ale začneme od začátku. Molekulu můžeme poskládat jako stavebnici. Takto je sestavena základní molekula. Ta se potom využije pro sestavování dlouhých řetězců. Strukturu vytvořenou v počítači můžeme zkoumat za různých podmínek. Krychle na obraze reprezentuje výřez materiálu, který by se měl chovat stejně jako materiál samotný. Nejprve se podíváme, jak se chová krátký řetězec. Vytvoříme box naplněný krátkými molekulami a necháme je pohybovat. Pro přehlednost můžeme molekulární řetězce polystyrenu zobrazit zjednodušenými tvary tzv. Voronojových buněk. Slabě vykreslené buňky ukazují okolí, ve kterém se molekula pohybuje. Každá molekula je označena jinou barvou. Krátká molekula se pohybuje skrze prostředí relativně rychle a také skupenství napolymerovaného styrenu kapalina. Při prodloužení vlákna se molekula pohybuje pomaleji a tak vzniká gelovité skupenství napolymerovaného styrenu. Opět se podíváme, jak to vypadá ve zjednodušeném modelu. Pohyb řetězce už je pomalejší, také jeho okolí se střídá méně často. V této fázi je možné pozorovat, že pohyb řetězce připomíná hada. Proto se tomuto pohybu a přeneseně i teorii říká reptační, od anglického výrazu pro plazy reptile. Při větší délce makromolekul se řetězce propletou a vytvoří pevnou strukturu. Zde vidíme jen část molekuly, protože celá se do prostorového výřezu nevejde. Molekuly zůstávají na místě a pouze vibrují kolem rovnovážné polohy. Říkáme, že tvoří zapletenou fyzikální síť. Pomocí těchto modelů můžeme simulovat pohyb makromolekul a předvádět ho na makroskopické vlastnosti. Ale čím je vlastně pohyb těchto makromolekul způsoben? Teplem. Čím je teplota vyšší, tím se molekuly budou pohybovat rychleji. Podívejme se znova na středně dlouhý řetězec, tentokrát při vysoké teplotě. Řetězec se pohybuje volně, materiál má gelovou konzistenci. Snížíme-li teplotu, pohyb řetězce pomalu ustává. Nicméně molekuly se nadále pohybují a materiál má stále gelovou konzistenci. U teplot pod minus 30 stupňů Celsia je i styren pevná látka. Z hlediska makroskopického se hmota nikam nepohybuje a zůstává na stejném místě. V molekulární struktuře molekuly sice nikam nemigrují, ale i při velmi nízké teplotě oscilují kolem rovnovážných poloh. Zastavily by se až tehdy, pokud by se materiál dostal do teploty absolutní nuly. Takového stavu ale nelze prakticky dosáhnout. Počítačová strukturální analýza je nástroj, který díky možnosti předvídat při vývoji nových materiálů ušetří mnoho času a finančních prostředků.